Vyklíte nám prosím tu dráhu. Start se nám podařil na první pokus a na základně to vypadá všechno v pořádku. Košík máme v kádi. Strojník zkušeně čeká z vodu a posílá vodu nějaké 12. vteřiny dopředu. Kluci, pojďte, zaverte. Levý ten se nám krásně plní. Ale bohužel, tak jak se nám levý teď začal rychle plnit, tak se taky rychle plnit přestal. Trošku to stáhlo doprava. Nicméně kluci schvalovali, jestli se zapíšou čas 33. A věřím tomu, že v druhém pokusu se to budou